Já, přátelé, vás zdravím, jenom taková vsuvka teďka tady v neděli. Šel jsem takhle za barák s psíkama na vyvenčení. Tady je, tamhle je Pelivza, tady Jenny a Bella. A takhle na jedné straně tamhle rybáři, který obsadili místní rybníky, jich tam fakt hodně. A takhle se podívám na druhou stranu, tak zase tamhle jeden hledáč. Tamhle na druhé straně v poli další dva hledači, takže takhle na této úseku tři hledači. Takže určitě krásný počasí dneska a jak pro rybáře, tak pro hledače, takže pokud vyrážíte, ať vám to pípá, a pokud kluci tady, co jsou, se koukají, tak je takhle přes YouTube kanál zdravím a snad něco hezkýho tady najdou, i když tady je převážně navážka, takže to takový zatrest spíš tady hledat. Ale samozřejmě, kdo neskusí, nepozná, tak asi tak. Já vám přeju hezkou neděli, ať vám to pípá.